Strana 2, cvičení 4, přečteme si zadání. Ze zadaného čísla vyškrtněte tři číslice tak, aby vzniklo co největší a co nejmenší číslo, a tato čísla zapište. Pořadí číslic nesmíte měnit. Největší číslo, nejmenší číslo, teďka tady. Aha, jsou nějaká zadaná čísla, jsou stejná a já mám vyškrtávat vždycky tři číslice, aby vzniklo a nejdříve to největší. Tak, co bych tady mohl vyškrtnout? Určitě ne osmičku, protože potom by byla vepředu jednička a to ne, to bych nedocílil toho největšího čísla. Tak osmičku tam nechám a teďka potřebuju tam na. Další řád, dostat co nejvyšší číslo. A tady je šestka, takže já bych vyškrtal tyto dvě číslice a teďka dvě. Tady ta nula je taky a ujít z toho vyškrtávat nemůžu. Takže, co mi tady zbylo? A jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedmi, ciferné, takže to jsou miliony. Osm milionů šest 29 769. Tak a stejné číslo, ale teď musím zase dokázat, aby to bylo co nejmenší. Takže ta osmička musí jít pryč, aby tady zůstala jednička. No a na další řád musím dostat zase něco hodně malého. A tady je až ta dvojka, takže tady trojku, šestku dám pryč. Takže jeden milion, šedesát Tak, zkontroluji řešení. Ano, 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 vyškrtaná, správná. Tak, další B, no tak to už čeká na vás. Takže tady máte připravená čísla. Pozor. Tři číslice jenom vyškrtat. Takže si přerušte a za chvíli porovnáme řešení. Vyškrtáno, zapsáno, jdeme na to. Tak, u toho prvního vyškrtali jste, až jste se dostali na devítku, abyste měli co největší, na nejvyšším řádu co nejvyšší číslo. 9 26 837 tady se nechala čtyřka a potom se ten velký zbytek vyškrtal. 4 miliony 26 837. Tak a máme zde ještě jedno zadání, takže opět přerušte a vytvořte největší a nejmenší číslo. Máte? Tak, tadyhle to největší, to se asi tady to vyškrtalo a tadyhle už, co tam zbylo od té šestky dozadu. Hm? Ano, 6 857 102, no a tady dvojka pryč, nula nechat a tady, aby to bylo co nejmenší, takže pě až k té pětce. 1 057 102. Tak, docela zajímavé. Cvičení, které si myslím, že byste dokázali pro někoho, pro nějakého souseda, sousedku v lavici vytvořit i vy.